Udělám takhle. Takže jsem zjistil, že nejlepší řešení je tak šiltovka zase. Ale začal jsem jí dávat takhle. To je jediný rozdíl. No ale každopádně jsem chtěl přitvrdit prostě, jo, protože starší kluci přitvrdili, byli plešatý, drzí, tak jsem taky byl plešatý a začal jsem být hodně drzej. Až sprostej. A vlastně kvůli tady té písničce, vlastně, jestli jste slyšeli, asi jste to slyšeli, to uvítání a tohleto, takový lehký varování tam bylo, aby kdyby někdo, já nevím, byl nějaký cimprlich, tak aby vlastně odešel třeba jakoby už po tom hlášení jsem si říkal, když by byl někdo hodně citlivý, jo, tak mohl, ale já vidím, že většina z vás tady zůstala, takže si to dáme prostě. Já vám slibuju, že nic prostšího už potom nebude. Ale prostě to ke mně patřilo, takhle jsem to zkoušel. Tak vám to prostě ukážu. Aha. Aha, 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 aha. Jmenuju se Honza Macek a mám půlmetrovej klasek, tady svůj kuras prosí si, když si dám po obědě 20, když se zhulím, dělá mi problém koordinace, nejsem žádný máslo, umím chlastat a nezvracet, mám rád dolky, ale když jdu po oze školky, mám spíš chuť to narvat do nějaký prdelky, pěkně promazat a pak, kdy to znáte holky, nebudu se s tím srát, umím prcat jako nadávat, vidíte, jsem gangsta, jako svině, jenom fucking and smoking joints, to jedině o tom můžu dělat furt, nikdy nebude dost piček, když ho žádná nezdrhne a bude kvičet jako prasátko, z toho Disney příběhu jsem sice holátko, servítky si neberu, jen mě nechtať do vás svý rýmy naberu, jako elektrika aspoň 2000 amperů, tak díky Vojtáno, že jste vytáhl z předškolního geta, ukázal mi, jak se smrdama zametá, teď už vím, jak se hraje hiphopová první liga, nečumte okolo, zkuste to taky niggas. Nastal konec penerů, Indiavičů, stejně už jsou starý, rapujou piču, je tu nová krev, žádný hippík ani nácek, jedinej pravý gangsta prcek Honza Macek, ho! Domluvil jsem. To je ještě součástí písničky vlastně. Trefil do toho potlesku, já jsem byl rád, že tleská, tak se to No ale tak samozřejmě tohle jsem si zkusil, jo, a bylo to jako ha, ale s takovým člověkem taky nikdo nechce mít nic společného. Není to jen tak, takže jsem se musel začít věnovat serióznějším zájmům.